Stovka takovýchto speciálních titanových šroubů odteď drží stabilitu chodníku vedoucího panskou zahradou na horní město. Ty vrtané palety v podstatě mají funkci takovou, že mají statickou, která se přenáší do té gabionové kamenné zdi, která v podstatě bude držet jak ten chodník a tím v podstatě zpevňovat i tu kamennou zítku, která je na protějším svahu a podstatě nějakým způsobem zpevňovat. Problémy při realizaci rekonstrukce chodníku dělá ale stavebníkům deštivé počasí. Práce tak mají menší časový sklus. Ten sklus tady sice je, ale protože využíváme i sobot, po případě neděli, tak v podstatě se to nějakým způsobem zatím musíme zaklepat. Zatím jsme nenabrali nějaký takový dramatický sklus a pokud by to počasí vydrželo aspoň 14 dní, takové jak je dneska, tak věřím tomu, že ten termín, který jsme v podstatě slíbili na radnici, že splníme. Jedinou mechanizací, kterou na stavbě mohou realizátoři kvůli přístupům používat, je tento minibagr a pak už jen ruční práce. Po ukončení stavby by chodník měl vypadat v podstatě jako replika původního. By ten chodník podle projektu pana inženýra Ryšávky měl být naprosto autentický, to znamená, od toho přilehlého svahu bude betonový žlab na odvodnění, pak bude vlastní chodník a potom bude ta gabionová, vlastně ta nová gabionová zeď, která bude jako nová, v které bude ukotvené jako to závadlí, které bylo i předtím. Oprava chodníku by měla být dokončena v závěru měsíce srpna.